Zdravím všechny v Daily Challengeům. No, prvně se mrkneme na Madame Mazar a pak jdeme mrknout na jednotlivý challenge. Madame Mazar byste dneska měli být schopni najít tady někde v místech pod Meral Trenčem. Někde tady. A jakmile budete poblíž, tak už se vám Madame Mazar objeví sama na mapě, takže můžete přesně lokalizovat. Teďka co je za challenge, takže máme nazbírat Alaskan Ginseng. Ukážeme si na mapě nějaké lokace, potom máte táhnout zkušet 3 elky. Splnit hairpicking contest, což je vlastně pose versus challenge. Nazbírání bylinek. Tak po další chytit Lake Sturgeona. Já můžu říct, že se musí chytat na lůr a je to obrovská ryba. Je to ta největší, takže s tím budete docela zápasit. Pak v showdownech máte revolverem zabít 3 hráče. Showdowny můžete spustit svůj join menu a by to být první. Možná budou mít nějaký ve feature series, ale budou to být první dva mody, což je takovou shootout series. Pak nazbírat 5 vanilek a navštívit obchod v Blackwateru. Tak a mrkneme se teďka teda do těch daily challengeů, teda do těch do map, kde jaký daily challenge můžete plnit. Takže Alaskan Ginseng, můžete sbírat kdekoliv tady. A přes Grizzlies East Cumberland Forest a prostě jdete v vrchní část New Hanoveru. Pak ještě tady od Valentine a někam sem nad West Elizabeth, nad Big Valley. Ještě pár kusů přes Strawberry, ale zanedbatelný množství. Potom vanilky, tak ty se vyskytují právě tady v oblasti bajů. A teď co se týče elku a Lake Sturgeonu. Tak Lake Sturgeony můžete chytat. To tady v tom kousku vedle Blue Water Marsh. A přes Bluegrass. Tady po té Kamasa River až dolů. A tady tenhle ten kus Kamasa River. Úplně vlevo. A pak na Flat Iron Lake můžete chytit ledy. No, v této oblasti. A nebo velká oblast. Tady je takový jeden čtverec. Nad tím tady druhý čtverec. Tak a ještě co se týče elků. Tak elky můžete chytat, nebo jich lovit tall trees. A pak tady vedle Big Valley, vlastně vršek Big Valley. A pak tady přes Cumberland Forest. Tak a obchod v Blackwateru, tak to můžete navštívit tady. My se teďka zajdeme na tu vanilku, a možná pak ten Cumberland Forest, to bude taková rychlovka odsud.
Tak já se stáhnu tu srnu, protože mám plný kemp a možná mě chybí z nich maso. Myslím, že zvěřina mi chybí. No, jo, už mám plnou zvěřinu. Tak tady to chci mít hodně oči na stopkách, protože vanilka roste na stromech. A není zrovna lehký ju najít. Máme of ingredients. Jo, tady je vlastně hned jako první. Tak a teď už můžeme sebrat. Tam bychom měli druhou. To vypadá jako, že je to vanilka. A on tam roste oleander ze stromu. Tohle máme vanilku. A
Tady mám. To je poměrně delší cesta, ale vzhledem k tomu, že to jedu rovnou a napřímo, tak si myslím, že to nebude trvat tak dlouho. Tam budeme za nějakou tu minutku dvě. Už jsme v té lokaci. Jenom zkouším, jestli nemám ty vlky na něco, jestli z nich nebudu mít nějaký to maso. A vypadá, že ne.
Naše ginsengy by měly být tady. No jo, ten se nepočítá. A to asi jo. Právě se to počítá všechno. Jeden jsem by měl být tam tím směrem. Jak je to možné, oni dispawnujou ty algy všechny. To nemyslím vážně. Tak ginseng taky máme. Elka, viděli jste, že tady můžete najít i toho elka, ale bohužel jsem mě hnedka ztratil. Protože jak jsem se k němu otočil zády, tak ho hra vymazala. Takže no, to si dejte bacha. A jinak asi budete mít šanci docela dobrou tady potkat. Tady se vám rozloučím, díky za sledování, podporu, mějte se pěkně a zase příště, čau a nezapomeňte mrknout do popisku videa, kde je odkaz na Twitch.